Čau lidi, už jenom další videa, dneska se zahrnout Brawl Stars a je teďka tady půjš 6000 pohárků a snad mě padne nějaká Star Power na přesenou Albuma. Teď jenom si ho strašně přeju Star Power, takže jdeme to zkusit vyhrát. Máme tady dual showdown, protože... jestli ti nevadí. Potom takhle mi tam pomůžu. A ještě takhle mi tam pomůžu. To si myslím, že mi celkem hodně pomohlo. A myslím si, že to je jistě prohraný. Ano lidi, jsme čtvrtí. Takže ještě i 10 pohárků to zbývá. Takže zkusíme ten solo, třeba to vyhrajeme a takže to už můj Dynamite. Takže jo, ty vole. No ne lidi, já budu kempit a asi si jim tam dát pomoci. Ne lidi, zase, šefe, já to potřebuju ještě, nula, takže, jdeme si říct na to někoho trochu jinýho, třeba tu šeru, jdeme na šeru. Jo, hnedka otevřeme, tak jsem vydal 20, se nám padlo Power Cube. Tak, tady máme další box. O, Leon. Jako z toho mega box, není to žádný opening, takže si nemyslíte, jako, že mě někdo padne. Když tam bude 6 itemů, tak je to jistá Star Power. Takže, ale jestli tam bude 7 itemů, tak je to jistý novej brawler. A ty jde jako co tady? Jako co? To je jako, budeme fightit tady? Ultina na ultu? Já chci. Jako lidi, já to nechápu. Ultina na ultu prostě. A ve středu ještě někdo nevím. Tam bude určitě někdo tady v kraji. Určitě. Samozřejmě, že jsem si dělal sranda. Není slabá baterie vybitá. OK, tak je to jedničková nita, takže... Lidi, jak mě mohla dát jedničkovou nitu na blízku 12-kovou Shelly? Ne, ne, asi jsem fakt špatnej. Jako fakt, lidi, tak ty špatnej. Zbývají nám dva pohárky. Uděláme bum bum bum. Lidi, kdybychom to předtím vyhráli, tak už to máme. Jo, teammate, jasný. Tady to je lidi fakeový teammate. Čau, jdeme teamovat. Tak tvoje teamy, ne? Ne. Já na teamu. Se vyhýbuji a...
Počkej, pum, nikdo. Jo, pum, šel. Běž pryč ode mě. Do komentáře, že jsem tak blbej a neumím hrát, bro. Nevím, jestli mám chodit palcem nebo malíčkem. Nevím. Asi malíčkem. To lidi může být příští video challenge, budu chodit malíčkem a střílet malíčkem. Epsík. Lidi, já už si to šestka. Ert. Ertete. Nikto. Je voca. A mě štípá tati voca. Je tady Ert. A z každé strany, co mám dělat? Do. Máme 6K! Hurá lidi! A jdeme si s radostí otevřít svůj megabox. Takže 5, haha. A 13. Oh, lidi, já si to hnedka vyfotím. Lidi, to nejde vyfotit, já co to dělám? Tak já to udělám takhle. To uděláme takhle. Tak, a teď to uděláme takhle. To by bylo super. No nic lidi, jdeme na to, já... 6 itemů! Lidi! Máme star power! Jo! Lidi, mám svůj první star power v životě! Jo! Lidi, první star power, nevím jak se to fotí, to je jedno, lidi, a první star power, jo, lidi, teď je tady všechny budu masakrovat, jo, lidi, jdeme do střelu, tam máme raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, nice, lidi. Já jsem věděl, že mě jednou padneš ty. Nevím, co mám na to říct. Úplně jsem vyklepanej. Nevím, co mě ten kroud dovoluje. Můžu vidět, že mám stávat. Lidi, nečekal jsem to. Myslím jsem si, že mě padne. Ale, ok, lidi. Když to řeknu kamarádům, tak nevím, co na to budu říkat. Lidi, tady to video, jestli nikdy nevydám, tak se zabiju, tady to video vydám hnedka teďka. A ne, kdo mě spektí. Takže... Já tady, jestli mě se slyšíte, tak vám to je bracha, čau. Podívejte, jak krásně to září. Jasně, Mortis, jasně, vidíte. Ale tohle je jasně, lidi. Tohle je konec videa, minus 2 máme, takže pokud by se vám tohle video líbilo, určitě zanechte like a já se s váma loučím. Fakt, lidi, zrovna teďka mě to muselo sem přijít. Já se s váma loučím a...
u dalšího videa.